Čau lidi, já jsem Hayley a tohle je můj host z kanálu Katrin. Čau Kelly. Tak jo, dneska budeme točit challenge. Hádej, jakou část těla? Měla říct? No. Prostě to chňapnem tomu druhému prstem. Jo. Někam prostě můj prostě strčíme. Třeba na jazyk, do vlasu. Tak my si budeme asi moc stoupnout nebo jít dál. Ne, já budu tohle. Stačím. Já se zavážu očička, jo. Jo, ale když to bude nějaká jiná část těla, když to tak si bude jít se sou. Awesome girl, time. Tak dělej. Jo, tak počkej, to není tak lehké. No, tak můžeš. Tak mi ne, nešahej. Můžu? Tak jde mezi prstama. Jo, jo. Au, au, mé ucho. Tady to by to bylo. Jo, ne, no mezi prstama na nohou. No. No. Tak čeká ty. Já už vím, kam ti to strčí. Já se bojím. Uchylila. Jako Adélka, že jo? V tom šátku jde cítit nějaký křeček. V tom šátku bydlí křeček. Tak jo, vidíš něco? Ne. Nemám ruku. Děláš. Děkuju. Dalej. Já tak jo. A to kamera. Jo, počkej, jak já se takhle stoupnu. Já jsem se mám sklapala. Co? Já se bojím hleděla na ně. Počíně to. Kam to strčím? Co? Red line. Ne. Ještě. To je noha. Ne. To je tady, co to ne, nohle. Není. Tak si rozveš to? Co to bylo? Jo. Tak to jo, teď jsem rozčuchaná. Crazy lady. Já vám kam ti to strčím. Já ježíši. Ty vlasy vadí. To je taky šátek tohle. Na ti to. Pane bože, křečko by dám ani. Mám jezdící žitní, takže. Já mám zase jezdící aktofy. Přenosná aktovka. Já se bojím, no tak no. Jsem v kamře. Jo, jo. Já nemůžu dýchat můj furt. No. To je takový ten kraj pusy, red. Ne. Jo. Mm-mm. Víš jenom. Říct, jo, to je takový. Není to red. Není. Tady to. Není. Nevím. Já jsem tě počurala maličko. Já jsem totiž si naslinila tady co tam mezi prstama. Opa, to už jsme to, to už si dělala. Ne, to bylo na nohu. Ale to je na ruce. Pověz si, že jsi to teďka nedělala na nohu. Tak vaš. Ne. A bada babu to your low, low man. You have to tell the three, oh la la la. Jo, tak jo. Takže počne to. To se strčím asi. Počkej. Co? Ne, počkej. No, bože můj, já tady vidím jenom černotu. Pír, pára, už od tebe odjíždí. Ne, pojď se. Ne, počkej. Ještě. Počkej. Nesmíš do toho rýt.
To je tvoje noha. Ne. Tak dlaň. Ne. Tak ještě. Tak pata. Ne. Já nevím. To je všechno stejný. Ble, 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 ble. Jsi kavěře. No, tak můžeš. Ne, tak mám se snad. Hopla. Ops, je ti práva. Ne, to bylo ti kvůli. Nic nevidíš? Nic. Au, au, já se bojím, já se bojím. Neboj. Ucho. Mhm. A náušnice. Jo. Jo, už mám nový náušnice. Fakt. Pozlacený. Modrý. Vazuj oči, nebo jak jsme tady zhrub pro telefon. Ano. Každý, na čem tady sedím, já. Já tak protřed stavu. Dej můj telefon. Dej můj telefon. Počkej, když do kamery, jak tam vidí to. Kradu jídlo. Tak kde je můj mobil? Kam se zase strčila? Ne. Rozhodně. Jo, ty vlastně točíš. Tady je! Já mám takovýhle krásný mobílek. Koukejte. Jo, pardon. A volám se. Takovýhle krásný mobil. Ale jo, už ho máš hezčí, jo, ty myslíš. To fakt bolí tím šátkem. Spíš mě to ovívá. Podívejte, má takový lepečácký, jo. Tohle vypadá. Počkej, počkej, počkej. Takhle jenom, jo. Tak dělaj. Jako lidi, chápe to tomu? Čemu jsem to řekl? Tak. Hrčí má do pusy, nosem, nebo tam. Tak. Jo. To je tvoje sténo? Tak ještě. Líko. Mm-hmm. Ale ne po druhý. Ale uhodla. Jo. Co ty voláme? Pustíme nějakou fušáckou. Ne, to je Alexa. Ne, je to nějakou normální. Žádnou.